Dnes si budeme vykládat o zákaznické zkušenosti. Zde je se za řečníků, já vidím úvod, nakousnu tu část zákaznické zkušenosti, potom Xenia Jednočaru, Xenia Zendes k vám řekne o dalších současných trendech zákaznické zkušenosti. Bude následovat krátká přestávka, kde si dáme kafe a něco k občerstvení. Potom budeme mít tu možnost uvítat zákazníka, který nám konkrétně řekne o tom, jakou se mi podařilo vytvořit zákaznickou zkušenost v její firmě z Formity Zendesku, protože hlavně si dneska tady jsou dva hráči, kteří dneska vás budou doprovázet celým tím dopoledním a krátce po obědě, je to firma CloudFresh a firma Zendesk. Firm následuje potom po představení zákazníka, vám ukáže kolegyně Vita, jak z demo ze Zendesku, jak Zendesk právě řeší některé ty věci, o kterých vám budeme vykládat teoreticky s Xenií. A potom Honza Pustaj nám řekne, jak CloudTalk také pomáhá, Vitala Zonzo, zákazníkům a zvyšování zákaznické zkušenosti. Bude následovat oběd tady v restauraci, ne za rohem, ale přímo vedle, to je ta restaurace, nevím, jak se jmenuje, Avanti, možná. Máme jenom pro sebe a bude tam velice dobré menu. Ten oběd bude někdy od 12.50 do 13.50 a potom celá akce skončí. Akci, nebo tuhle tu seminář pořádá firma CloudFresh a firma Zendesk dohromady. CloudFresh, představím vám naši firmu. My jsme skupina nadšených mladých lidí, já tam potvrzuji tu výjimku, kteří ví, že existuje svět výborných výrobců softwaru nebo aplikací. Ať je to Zendesk, Google, Asana, GitLab, CloudTalk v dnešním případě. A vedle toho existuje svět zákazníků. A my stojíme uprostřed tohoto světa, protože víme, že všichni tady tyhleti vynikající vendoři umožní, je velice nízká bariéra vstoupit a koupit si ten produkt. Jo, stačí, když zadáte kreditní kartu, mailete vlastní, zaregistrujete se a hned můžete začít využívat. Jenomže získat tu znalost toho produktu na takové úrovni, abyste mohli si ve firmě říct ano, tohle to je ten správný program, který jsem vybral, tohle to je to správné předplatné, mám ho nastaveno tak, jak potřebuji, vyškolil jsem zaměstnance administrativu, teda pro mě administrátory, vyškolil jsem uživatele a funguje mi to a mohu prostě vyrábět jak Baťa cvičky, tak to vyžaduje určitou energii a určité schopnosti. A to mají naši kolegové a naši lidé. My máme vyškolené techniky, vyškolené prodejce, kteří vám na každém kroku pomohou se všemi těmi vendory, které jsme ukazovali, v oblastech ať už výběru, rezonalizace, školení, auditu toho, jak máte vy ve firmě nastavený tenhle ten produkt. Proč je tahle ta role důležitá? Protože firmy často nemají, a myslím si, že to konkurenční prostředí nás bude tlačit čím dál tím víc, nemají odborníky na Google, aby někdo byl odborníkem na Google, nebo aby byl někdo odborníkem na Zendesk, nebo aby byl někdo odborníkem na Asanu. Vaše IT oddělení řeší úplně jiné věci. Oni to nechtějí dělat tu podporu, nebo dělají takovou tu základní podporu. No. Ale když potřebujete si s někým povykládat, mám to dobře nastavené, vybral jsem tu správnou službu, tak narazíte ve firmě, že na to nejsou zdroje. A my ty zdroje pokrýváme a ke všemu jsme schopni vám také potom u těch dodavatelů vybrat tu správnou cenu a samozřejmě, když máte jakýkoliv potom technický problém, tak to řešit s tím dodavatelem napřímo. Takže to by bylo o nás, o CloudFresh. Jsme ukrajinsko-česká společnost, která, jak jste viděli, máme už více než 1100 zákazníků po celém světě. Museli jsme na jaře letošního roku udělat pár kotrmelců s tím, jak začala válka na Ukrajině, takže jsme se snažili některé naše kolegy a kolegyně z Ukrajiny dostat pryč. A přestože válka pokračuje, tak budujeme tu společnost a budujeme zákaznickou zkušenost u našich zákazníků dál. Takže za to bych chtěl poděkovat našim kolegům a kolegyním. Trendy zákaznické zkušenosti v roce 2022. Tak se podívám, kolik mi zbývá času. Odemkněte výhody růstu založené na zákaznických službách.
To je taková volá věta, možná někoho natchne, možná si někdo řekne, ale co se za tím skrývá, co to znamená. A tady vám chci dát jeden příklad. Já jsem velice rád, že mezi námi dneska je moje kolegyně bývalá, paní Jarka Ošická, jako znamení tě. A my jsme tady živý příklad toho, že již v roce 2000, možná někdy v roce 99, jsme byli schopni vytvořit skvělý zákaznický servis v jedné firmě, kterou už možná si ani nepamatujete. Firma se jmenovala Eurotel Praha. Kdo si pamatuje to jméno, prosím vás? No tak to je dobré. My jsme v roce 2005, kdy bylo 9 let po nástupu konkurence, kdy už byli 3 operátoři, tak my jsme měli 85% market share u korporátních zákazníků. Obrat 5 miliard českých korun. A to jsme udělali z 80 prodejci a ze 42 lidmi na zákaznickém servisu. Jarko, kolik jste měli na zákaznickém servisu tenkrát systémů? Tak tenkrát jsme používali celkem 17 systémů, kdy téměř každá služba byla obsluhovaná v jiném systému, takže jako bylo to velmi jakoby náročné na ty specialisty na tom zákaznickém servisu. Bylo to a jakými kanály jste komunikovali? Jakými kanály s vámi zákazníci komunikovali? Tak komunikovali s námi pouze přes telefon a e-mail. Jiné komunikační kanály jsme neměli. 17 systémů, 42 operátorů. Ale to, co my jsme udělali, a to je, o tom si budeme vyprávět. My jsme udělali několik dobrých věcí. Vždycky musíte udělat několik dobrých věcí, nestačí jenom jedno. My jsme spojili zákaznický servis se zákazníkem. My jsme neříkali, ne, to je fuj zákazník, ať nám se hlavně nevolá. My jsme prostě zákazníky seznámili až do té míry, že někdy, když to byl opravdu velký zákazník, který u nás utratil 2,5 milionu korun měsíčně, tak ten zákazník znal toho operátora z customer servisu. A ten operátor z customer servisu se tam jednou zarobil podíl. Jo? A ten operátor věděl o tom zákazníkovi všechno. O tom si budeme vykládat, že vy musíte vědět o zákaznících, to, co zákazníci chtějí. Potom jsme zákazníkům také dali individuální nabídku. Jo, takže konkurence tlokla na dveře zákazníku, ale oni nebyli schopni nás porazit, protože my jsme jim dali to, co chtěli. My jsme s nimi hovořili a to, co chtěli, to jsme jim nabídli samozřejmě v rámci možností, které jsme měli. A my jsme za ty zákazníky bojovali i ve firmě. To byl možná ten největší boj, co jsme museli ve firmě svést. Protože nám nevěřili, co budete tohleto dělat a cokoliv budete tohleto, to se nedělá. Ale potom se k nám v roce 2005 jezdili z celé Evropy dívat, protože 85% market share o 10 letech konkurence neměl nikdo v Evropě. Bohužel tohle se ztratilo. Já nevím, jestli dneska existuje firma, já jsem ji nepotkal zatím, která má tak kvalitní custom service, ale doufám, že vy budete ti první, kteří je vybudujete. Nástupem pandemie, která doufám, že skončila, ale letos už nás nebude toliko zatěžovat, tak se zvýšila transakce přes internet. No, zvýšily se objemy prodejů přes internetové obchody, zvýšil se objem transakce, tady říká tenhle ten graf, tenhle ten výzkum společnosti Zendesk, všechny tyhle ty informace, které já vám teď budu ukazovat, jsou z výzkumu společnosti Zendesk, že angažovanost zákazníků se zvýšila o 14%. A to je docela velký prostor pro to, abyste zákazníkům, když oni se k vám přihlásí na váš zákaznický servis, abyste jim mohli nabídnout vyšší řadu produktů nebo nové produkty. Promiňte. Ovšem, musíte mít určité předpoklady. No. A tady jsou obchodní priority na příštích 12 měsíců, které se týkají vás, které se týkají firem. A je to především 56% firem říká, že musí zajistit lepší zákaznickou zkušenost. No. Že se s ním musí vlastně, že s ním musí něco udělat. Ja. Musí zlepšit efektivitu, musí posílit vztahy se svými zákazníky a zvýšit spokojenost zákazníků. A dosáhnete toho, o čem jsem vám vykládal, že jsme dosáhli někdy v tom roce 1999 až 2005. Tady tohleto nevím, co to je, ale kolega to opraví. Takže dobrá zpráva je, že pomocí silného zákaznického servisu, pomocí dobré zákaznické zkušenosti, já mohu přímo ovlivňovat revenue a přímo mohu ovlivňovat osud firmy. A teď vám řeknu, jaké jsou, ale jaký je pět pastí v současnosti,
které jsou spojeny se zákaznickými službami a se zákaznickou zkušeností. To první pastí je, že nestačí mít jenom zákaznický servis, ale ten zákaznický servis nesmí vnímat vaši zákazníci, že je to něco, co vás otravuje. Jo, co máte jako navíc. Jo. Z výzkumu, opět, který dělá společnost Zendesk, 68% zákazníků se domnívá, že většina podniků potřebuje zlepšit školení svých zaměstnanců na zákaznických službách. A my se podíváme, že to je opravdu problém a možná, že se dneska dobereme k tomu, jak ten problém řešit. Další víc než 50% pociťuje, že zákaznický servis je pro většinu podniků něco jako dodatečný nápad, že to není jejich integrální část, že to není něco, co oni dělají rádi a co mají na srdci a co dělají rádi pro toho zákazníka. To znamená, nestačí jenom mít ten zákaznický servis a dívat se na zákaznickou zkušenost, ale musíme ji všichni neustále zlepšovat. Organizace přiznávají, že jejich služby pro zákazníky potřebují zlepšení, protože jenom 22% říká, že celková kvalita našich zákaznických služeb je velmi dobrá. A tady vidíte, ty hodnoty nejdou na 20% nějak výrazně. Takže jenom pětina ze všech těch zákaznických center zákaznických služeb, je na takové úrovni, jakou by si sami představovali, že by ji chtěli mít. Že se snadno obslouží zákazník, rychle se obslouží zákazník, a mám technologické řešení, které je na úrovni a které pomáhá samozřejmě obsluze zákazníků, který pomáhá těm agentům. Další věc, myslím, že ve firmách, nevím, jak je to u vás, mnoho firm si zvyklo, že a říká, ano, zákaznická zkušenost je něco, co potřebujeme, ale nedává tomu tu velkou prioritu. Jo? 72% firm uvádí, že jejich organizace považuje zákaznický servis za zásadní obchodní prioritu, ale jenom 43% má šéfa zákaznického servisu na C úrovni, jo, že patří mezi board. Jo. A podobně 73% firm uvádí, že existuje přímá souvislost mezi jejich zákaznickým servisem a obchodní výkonností, ale opět jenom 46% má tříletý plán, strategický plán pro rozvoj služeb zákazníků. Takže my musíme změnit ten mindset u managementu. To je to, co jsem vám říkal, nás to stálo největší prostě boj uvnitř firmy, abychom byli schopni zlepšit zákaznickou zkušenost, takže jsem to říkal, zákaznický servis. No. Potom třetí pastí je, současné investice na podporu vynikající týmu nestačí. No. Jak říkala paní Hošická, 17 systémů, dneska už asi nemáte 17 systémů, ale roste nám počet transakcí. Jo, tak tady vidíte, že 35% firm říká, že počet těch transakcí a žádostí vzroste o 9%, 28% firm říká, věří, že se zvýší ten počet transakcí o 10 až 24%, ale ty investice pokulhávaly. Nejsou na takové úrovni, aby jste mohli udržet vysokou hladku spokojenosti a tím pádem vysoký index spokojenosti zákazníka. Proto další čtvrtou pastí, a ta je samozřejmě v dnešní době velice důležitá, jsou agenti. Jo? Agenti, když nemají technologie, agenti, když nemají informace, agenti, když nemají školení, agenti, když nemají podporu, agenti, když neví, co s nimi bude, jaký je jejich kariérní plán, tak jsou nespokojení a to se samozřejmě projevuje přímo na zákaznické zkušenosti. Jo? Takže tady vidíte sloupcový graf, kolik agentů je opravdu spokojeno a teď. Máte tady různé atributy s kvalitou školení, jak jejich tým vnímá širší společnost, jejich schopnosti navrhovat změnu a podobně. Takže to je důležitým komponentem spokojenosti a zákaznické spokojenosti bude vždycky operátor, no, protože doba, než nahradíme operátora, budeme se o tom také bavit, tak vždycky tam bude potřeba ten lidský rozum, možná ne v takovém počtu lidí, jako máme dneska, ale vždycky ten interface nakonec prostě řídí člověk a bude ho řídit nebo definuje ho člověk. A musíme si dát pozor na to, aby naši agenti nebyli vyhořeli, aby jsme je často nemuseli měnit. A posled, tady je pár příkladů, co naši agenti potřebují. Zvládnout pracovní vytížení, k tomu může pomoct systém, více školení, k tomu může zase pomoct systém a ukážeme vám je. Lepší metriky výkonnosti,
jasné možnosti postupu, to je něco, co je omezené ve firmách, ale všechny ty ostatní požadavky a více respektu my můžeme jen operátorům nabídnout a agentům a můžeme uspokojit, když to budeme dělat chytře. Poslední pastičkou, velkou pastí, jsou nepropojené systémy. Jak říkala paní Ošická, dneska už nepracujete se 17 systémy, ale přesto pracujete minimálně s nějakým mailovým systémem. Pracujete se zemědělským nebo s podobnou aplikací, která propojuje, kterou používají lidé k práci. Potom máte interní ERP systém, kde jsou některé informace. Máte systémy osluva, kde jsou nějaké informace. Máte systémy nějaké transakční, které třeba to je e-shop, potřebujete vědět, co se tam děje. A proto ty systémy je dobré mít architekturu firemní, která bude přemýšlet a bude plánovat, jak ty systémy propojit. Všechny ty moderní systémy od firm, které já jsem zmínil, tak mají API rozhraní, Application Program Interface, takže jakýkoliv systém může být spojený s jakým dalším systémem, pokud má tohleto prostředí otevřené, a můžete se dostat k tomu, že vaši operátoři, vaši agenti budou pracovat s jedním, maximálně s dvěma, možná se třemi systémy. Ale nemusí skákat z jednoho okna do druhého. Tady máme zase nějakou statistiku. 81% říká, že pozitivní zkušenost s zákaznickým servisem se zvyšuje pravděpodobnost, že udělají další nákup ti zákazníci, ale, a to o tom budeme mluvit Xenia, taktéž 61% zákazníků uvádí, že by přešel ke konkurenci už pouze po jedné špatné chybě, kterou my uděláme. A když uděláme dvě chyby, tak se to dramaticky ještě zvyšuje. Takže my tím, když propojíme systémy, usnadníme práci s agentům, budou méně vyhořili zvládnout tu zátěž, kterou mají denodenně, a pomohou nám vytvořit lepší zákaznickou zkušenost. Tady je poslední graf, který vám já chci ukázat, to je, jen málo agentů věří, že jsou velmi efektivní při práci, a to souvisí právě s propojením těch systémů. A nemohou najít některé informace, nemohou efektivně komunikovat s dalšími kolegy ve firmě a podobně. Takže propojenost systému je další klíč, a nebo také pás, do které se můžete dostat.